Nazdárek, já vás vítám u téhle nové série a tahle série se pojmenuje Parkour Time a vlastně dnes si zahrajeme první mapu a mapa se jmenuje Minecraft's Edge. Všechno info dám do popisku videa. No a vlastně můžeme jít na to. Takže pravidla jsou, že nemáme hrát na peaceful, nemáme ničit ani pokládat bloky, jestli to neřejmě máme začít ze začátku. No, máme používat action pack. Takže tady jsou už ty minecarty a já si je vezmu, ale dnes to nebude video, jak jste zvyklí, jako let's play, u kterého mluvím, ale bude to vlastně pravý Mirror's Edge v Minecraftu. Takže já jsem tady zničil akorát blok, ale to nevadí. Tak já už vám v tuto chvíli přeji ničím nerušené video a bavte se. Takže já se pro toto video s vámi loučím. Můj hlas už v tomhle videu neuslyšíte. Tak se mějte, ahoj! So